spousta lidí rekapituluje, uvědomuje si, jak ten život fungoval, nefungoval, jaké oblasti bychom chtěli případně změnit a podobně. A pak si dáváme spousta z nás novoroční předsevzetí. Že? Takže to je něco, co jako teď právě je hodně aktuální, jak vlastně na změny, jakým způsobem dělat změny. A to je také to, o čem si se teď budeme povídat v tomhle našem videu. Změna. Když se řekne změna, tak spousta lidí si může představit jenom rychle to, že něco nějak se mi nelíbí a tak to udělám jinak. Jo? Ale k tomu, aby nám změny fungovaly, abychom je byli schopni docílit, zároveň z nich byli tak nadšení a získali z nich to, co chceme, a aby nám případně to nové chování vydrželo ideálně trvalé, pokud to tak chceme, anebo alespoň tu dobu, co to potřebujeme, tak ten proces změn je možná zajímavé si probrat trošku víc do hloubky a odchytit tam tu psychodynamiku, která je v nich obsažena. Když to vezmu jako rozdělení toho, když chci cokoliv ve svém životě změnit, tak mohu vlastně do toho vstoupit 3 základními způsoby. První a nejjednodušší varianta, kterou můžeme vždycky i začínat, pokud to není něco jednoduchého, co změníme v okolí, je změna našeho vnitřního stavu, našeho naladění na tu situaci. Jo, takzvaný mindset si změníme. Jo. Že třeba, já nevím, manžel neuklízí po své ponožky, když přijde domů, a já se mohu změnit v tom, že mě to nebude rozčilovat, budu to brát v pohodě, buď je seberu, hodím do koše, nebo mu to v klidu řeknu, nebo do nich jenom kopnu, nechám je tam dál. Prostě je to jedno, nějak se prostě já vnitřně nastavím na to, že mi to je úplně jedno, jsem v pohodě. U těchto příkladů totiž je ta výhoda, že máme tu změnu plně pod vlastní kontrolou. Jedná se o změnu našeho vnitřního stavu. A do toho nám nikdo moc nemůže kecat, že jo? Nebo může, ale jen to k ničemu, protože to máme my 100% v našich rukou. Zároveň samozřejmě, jak vám roste úroveň vědomí, blížící se k osvícení, když to tak řeknu, tak vlastně zjistíte, že drtivá většina tady na naší planetě těch věcí opravdu jako není nikterak zásadní pro náš každodenní život a naše fungování, že vlastně na co si trhat žíly prostě kvůli nějakým bezvýznamným nebo zbytečným věcem, nebo ne tak důležitým a zásadním. A vlastně nás opravdu nechá mnohem vyšší procento běžných situací, ze kterých si třeba teď děláme hlavu a je nám to nepříjemné, tak nás to nechává v klidu. To neznamená, že tu věc třeba nebudeme řešit nějak jako na pohodu, ale furt s tím vnitřním klidem. A to je ta změna mindsetu. Jo? Druhá věc je, že teda si potom, i když jsem v klidu, anebo mi to nejde se dostat do klidu, protože je to něco zásadního pro můj konkrétní život, tak chci změnit to prostředí kolem sebe, ale zůstat v něm, že? Protože to je třeba právě, když zůstaneme u těch ponožek, ať to máme jako je jednoduché, že? Je to i vánoční tématika, ponožky a podobně, tak pojďme do toho, že vlastně si řeknu, aha, tak já to neumím zůstat v klidu, nechci zůstat v klidu, tak se budu bavit s tím svým mužem o tom, heleď, jo, z jakého důvodu to tam necháváš, co to s cílem změnit jeho perspektivu, jeho úhel pohledu nebo jeho mindset a způsob chování vůči mně a změníme to uvnitř toho. Takže se pak dohodneme buď na tom, že mu dojde, že to teda bude uklízet a házet to rovnou třeba do prádelního koše, nebo že poprosíme děti, aby to uklízeli za tatínka, protože prostě je takové a děti to bude bavit a dostanou za to třeba lízátko nebo něco. A případně si na to najmeme nějakou paní na úklid nebo tak. Jo? Prostě to je to, že změním to prostředí kolem sebe, ale zůstanu v něm. Jo? Berme ty příklady s nadsázkou. Doufám, že to chápete, že jsem vybral takové téma a dávám příběhy, aby to bylo lehce odlehčené, ale ta podstata tam je ta důležitá. Jo? Měním sebe nebo to prostředí. A v momentě, kdy to prostředí se nechce změnit, já se nechci změnit, je to tak zásadní záležitost, prostě přes kterou nejede vlak, to znamená, když neumí uklízet ponožky, tak s ním nebudu, jo? Nebo tak prostě takhle ten náš vztah skončí, tak to je ta třetí varianta, že změním to prostředí, odejdu z něj. Jo? Pokud se nacházíte v prostředí, které je toxické, že, ničivé, pro vás absolutně jako nerozvojové, ničí vás to, trápí a podobně, tak můžeme, to je ta výhoda, že my můžeme z jakéhokoliv prostředí kdykoliv odejít. Jo, už možná slyším pár hlasů, že přesně řeknete jako z rodiny, jo, kvůli dětem nebo něco, nebo nechat rodiče na holičkách, nebo já nevím co, ty silné citové vazby, nebo i z práce třeba, že to jako nejde.
Já tomu rozumím, že to je náročné, rozumím, že to může být proces na delší dobu, ale realita je taková, že odejít můžete z jakéhokoliv prostředí, kdykoliv chcete. Takže to je ta třetí varianta, jak vlastně tu změnu se rozhodnout, kterou udělat. A to je vlastně i první krok, který je potřeba, když chceme nějaké změny v našem životě, tak si pořádně promyslet, jakou z těchto 3 variant vyberete a na ní potom upřete svou pozornost, sílu a projdete si tím procesem změny, o kterém budu mluvit za chvíli. Někdy to můžete nakombinovat, můžete zkusit změnit trochu sebe, že jo, trochu toho manžela, jo, tu změnu třeba tady tu třetí, tady v tomhle případě třeba kvůli tomu neuděláte, to je jasný, ale jo, můžete to nějakým způsobem takhle se rozhodnout. A potom jdeme k další takové nápomocné technice a to je ten proces změny, jaké má fáze. A když je naplno prožijeme a projdeme, tak je velká pravděpodobnost, skoro hraničící s jistotou, že se vám změna podaří, bude úspěšná a dostanete z ní to, co si od ní žádáte. Protože ještě další velký problém může být to, že vy vlastně uděláte nějakou změnu a pak zjistíte, že jste stejně nešťastní nebo ještě víc než před tou změnou. Jo? Takže na to pozor a proto jsou důležité ty kroky, o kterých teď budu mluvit. Prvním krokem je opravdu hodně důkladně, intenzivně a do morku kostí by se dalo říct, poznat, co se mi teda děje na všech mých úrovních mého bytí, to znamená v mém myšlení, v mých emocích, v mých tělesných projevech a v tom chování, fungování v tom vnějším světě. Jo? To je taková fáze, se tomu říká vnímání, jo, kdy právě techniky typu mindfulness, meditace, bdělé přítomnosti a podobně nám pomáhají se více uvědomit. Jo, jde o to uvědomit se, sama sebe z hlediska té všímavosti. Jo. Takže co všechno mi způsobuje ten problém, který mám, nebo to, co chci vlastně změnit, jo, co se to teda vlastně děje, co je ta situace. Pak je druhé stádium, které ono právě, když vytěžíte tu jednu fázi každou, tak vlastně do ní přejdete víceméně automaticky. Protože když plně navnímám to prostředí i sám sebe, tak mi dojde, o co tady vlastně jde. To je ta fáze uvědomění, že si uvědomuji, co teda, o čem to tady je, to v mém životě. A už mě to směřuje potom při tom plném uvědomění, co teda bych s tím možná chtěla udělat. Tady je fáze potom, kdy skenuji možnosti, kdy to chce využít naší kreativitu, hravost, fantazii a hledat vlastně možnosti, jak uspokojit to, co si chceme uspokojit, to znamená zhubnout, přibrat, ponožky, nevím co, prostě cokoliv, jakými způsoby můžu dojít k tomu kýženému cíli, aby moje potřeba byla naplněna, aby ta změna proběhla tak, jak já chci. Jo? A tady je důležité být fakt kreativní, jsem říkal proto, že vlastně někdy ty jednoduchá řešení, která nás hned napadnou, se nám do nich nechce z nějakého důvodu. Jo? Že tam nemáme tu energii, tu chuť, nebo tu odvahu, nebo tu jistotu, důvěru, že by se nám to povedlo. Takže je potřeba kvalitně projít ty možnosti a najít potom takovou variantu, kterou chcete udělat, věříte si na ní a máte tam spíše tu naději a chuť a radost do toho a nemůžete se dočkat, tak to může být to ono, než když si něco sice vymyslíte nebo vám někdo něco poradí chytrej, že kolem vás, ale vy z toho budete mít strach, nebudete si věřit, že se vám to povede, nebo už máte i tu zkušenost, že tudy u vás cesta nevede, protože to prostě třeba nevydržíte, nedokážete, bojíte se toho a podobně. Jo? No a pak, když se vám povede udělat tu akci, která vás baví, na kterou se těšíte, věříte si, tak ji 100% uděláte, že jo? 100%, protože na to máte ty zdroje, tu energii, tu chuť a důvěru. No a tím dojde k naplnění té potřeby, vy se z toho můžete zaradovat a ještě v psychologii se doporučuje zintegrovat to v sobě tak, že si uvědomím, aha, tohle je ta moje zkušenost, já jsem takhle šikovný, jdu do toho, no to je úžasný, jo, zvládnul jsem to, zvládla a kde ještě tu dovednost nebo tohle poznání, že jsem takhle šikovný a šikovná, kde to můžu ještě uplatnit, kde ještě můžu využít tady ty svoje dovednosti a tím vlastně se to ve mně uzavře, mám plnou tu změnu projitou a vytěženou naplno tak, aby to vlastně bylo funkční. Jo? A tím, že to je takhle propojeno, to vnější chování s myšlením, emocema a tou tělesnou dovedností, tak vlastně to je už pro nás trvalé získaná dovednost a ta změna vlastně je trvalá, funkční a můžeme v ní dál. Jo?
Takže to jsou ty fáze a můžete se třeba teď zamyslet, když se vám některé změny, předsevzetí novoroční a podobně nedaří, kde, v jaké fázi jste možná udělali chybu. Jestli jste nedostatečně vnímali, co teda vlastně potřebujete, chcete, uvědomili jste si to chybně, nebo si dáváte cesty, které vás nebaví, netěší a dřív nebo později se na to vykašlete, nebo tu akci děláte, ale neumíte ji dotáhnout do konce. Případně i když to uděláte, že se pak z toho pořádně neradujete a nevytěžíte to ještě do dalších, aby rostlo to, co vám vlastně funguje. Jo? Já vám moc přeju, ať se vám to podaří letošní Vánoce nebo Nový rok, že jo, kdy se ta předsevzetí dávají. Případně jedna změna může být taky to, že se přestanete furt chtít někam tyranizovat do rozvoje a posunu a něco, a že si užijete to, jaký jste a přijmete sebe a svůj život takový, jaký jste. Takže ať ta změna v tom mindsetu a v tom fungování jakákoliv, moc vám ji přeju, ať se vám to podaří, protože šťastní a spokojení lidé, to je to, proč vlastně tady my třeba jsme, nebo proč já i pracuju, to mě vlastně těší a dává mě to ten hluboký smysl. A je to pak i fajn takovýhle lidi potkávat na ulici, že jo. A přeju vám, ať se vám to daří. Kdyby náhodou jste měli nějaký v tom nejasnosti problémy, tak vás ještě mohu pozvat 3. ledna právě na procesy změny. Děláme webinář, takže nás můžete sledovat, přihlásit se na něj a tam to třeba doťukneme ještě vašimi konkrétními dotazy, protože můžete mít dotazy na to, budeme samozřejmě mít více času na to projít každou tu fázi a vy z toho můžete získat ještě víc než teď.